s kastrůlkou? To je delikatesa. Chceš taky trochu jíst? Ty vole, já ti na to seru. Já byl v Mekáči s jednou blonskou, peckový rande. To, co ty nikdy nezažiješ. Tvoje máma byla v Mekáči. Se mnou. Tak tohle posral. Ty jsi tak žhavá. Brouku, ne, napapej se. Líbí se ti moje nová růžová mikinka? Jo, krásná. Pasáku, já se jdu převlíc. Ty vole, já taky nebudu čumět na tu sračku v té televizi. Jdu si radši objednat novou mikinku na net. Těžká večerní pohoda na Facebooku. Koťata jsou tu dost vlhký. Čau, bráško, jsem byl v secondhandu. Co? To si děláš prdel? To ti ušila tvoje babička? Baby, neříkej to pasákovi, že jsi se mnou ve sprše. Dobrou noc, bráško. Smys. Už se těším do mojí postýlky. Toho nikoho nefakovala, to je hezký. Oj, s tebou bych dali svatbu. Jo, tak tohle je život svobodného pasáka. Hej, ale tak tohle to už neuvidíte. Neobjednala jsem si vás proto, abyste dřepěli u Facebooku. Vy jste moji ňuňánci. A jdeme natáčet. No pojďte k mamince. Tak ta nás dobila jak kredit. Jo, ale radši už bys měl zvednout ten mobil, co tady zvoní hodinu. Kdo tam je? Haló, pasáka sedla? Kdo tam je? Tady exekutorka, proč mi neotvíráte? Jo, jsme doma, ale nikam nejdem. Víte co, zítra ve dvě v mojí kanceláři vyřídíme si to. Chovej se, vždyť si jenom spermie. A nikoho nezajímají tvoje žvásty na ženy. Pasáku, musíme zítra na úřad. No dobrý den, tak konečně jste tady. Tak jak si to představujete? Dluh 2 miliony. Cože? Rozpadlá vila. To si snad děláte srandu. Ostuda. To se mi snad zdá. Děláte na tom baráku jenom párty. A neplatíte nájem. My nemáme peníze. Takhle už to dál nejde. Nešlo by s tím něco udělat. Ale jak tak na to koukám, tak jsem rád, že jsem přišel. To na nemůžete udělat. Ty vole, sedláku, vesel se do toho. Tohleto, já si tady pořeším. Táhni! My přece víme, že se s ním dá něco udělat. Jo, brouku. Ale ten sedlák jde pryč. Jo, sedláku, zmiz! Vždycky si uměl líp lovit ženy.